Natočte ty vole, jak to pokáceli ty vole. Víš? A to všichni vidějí. Takže tady Gimli z Lukavy, Slezský Norik, Plemený hřebec, pán Kočí. Gimli. Gimli, jdi. Číhni. Tak a jdi tam. Pomalu. Jdi. Číhni. Pomalu. Hot. Proč je jenom? Tři.
Hop. Piču, vole, jdi. Číhy. Číhy, jdi. Jdi. Číhy. Číhy. Kurva, necukej. Číhy. A jdi. Jdi tam. Jdi. Jdi. Jdi tam. Ale. Jdi. Jdi tam. Jdi. Hoří ty vole, ty se. Jdi. Číhy. Číhy, jdi. Nebo se na něj staví, vole. Končili jsme, jasná zpráva, vole. Dale, vole. Debile jeden, vypízané, jdi. Asi máme opráce, není, vole. Nic. Teď si dejdem proč, ne? Nic. Jdeme. Jdi. Hop. Hop, jdi. Jdi. Jdi.
Čí? My to zkusíme jenom překulít a necháme to tady. Jdi. Jdi, kousek. Rychlo! Dobrý, necháme to tady. Pašák, půj. Nohy. Takže pán Kočí vytáhl druhýho koně. Rango, slezský norik. Jak jsou ty značky takhle, tak tam a vlevo, pak to teda odtáhneš a dole a vlevo to tak. Ty holky jezdí v lese, nic na tom není.
smradí. No jdeme. Hota. No jdi furt, hota. Hop. Jdi ho. Hot. Hot. Hota. Ráno. Jdi. Hota, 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 jdi, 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 ještě, jdi, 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 ještě, jdi, tak ještě, jdi, to je ono, rangoč. Hota, ještě, jdi, jdi, prv. Ještě kousek, ještě kroček. Brr. Hoj, hoj. Hot, hot. Hot. Hota. Důležitá. Jako tahání, jo? Vždycky mají svojí. To sami máme ve svaté, ale vy máte třeba 480. Tak si vám, kolik jde...